Princ Filip právě požádal Růženku o ruku. Z toho ale není příliš nadšená její kmotra Zloba, která Růženku vychovala. A už vůbec se to nelíbí princově matce, královně Ingrid. A tak vymyslí ďábelský plán, jak svatbu překazit a porazit tak celou říši kouzel, které Růženka panuje. Na Blatech jsou vražděni nevinní lidé. A ona vypráví o vílách. Skročte si tu bestii, nebo to udělám já. Kdybych vás neznala, řekla bych, že nám vyhrožujete. A znáte? Znám co? Mě vůbec. Na fantasy pohádku Zloba, královna všeho zlého, se podívejte už dnes večer ve 20:20 na Nově.